Jo, a to jsem, to, to nevím, jestli jsem ti říkala, protože teďka nedávno jsme měli to stories, jak ta paní strašně vážně, a jsem to použila na Lukáše, přišla jsem za Lukášem a říkám, Lukáši, prosím tě, zavírej ty dveře na záchod, protože já jsem teďka, a na mi poslala takový velice znepokojivý video, kde paní vysvětlovala, že když na záchodě nemáš uh, sklopený to prkínko a nemáš zavřený ty dveře, tak skrz to uniká vlastně ta energie těch peněz, takže my prozopak nebudeme mít peníze. A on mě to koukal vážně, protože čekal, že budu mluvit o nějakých mikrobech nebo takhle. A prostě... Vlastně Na mi formě mě záleží. Několik vteřin, několik vteřin to bez úplně, úplně zmatenýho výrazu. To bylo k nezaplacení. Pak jsme se tomu oba zasmáli. A já jsem si právě uh, vzpomněla na to, jak za mnou přišla jedna paní s, my máme představenstvo, takže pan ředitel je předseda představenstva a pak tam má ještě dvě paní, které jsou vlastně v rámci toho představenstva. A ta jedna za mnou přišla, protože čekala jsem nějak na záchod a ona šla z cigarety a říkala, Hano. A jo, tak jsem spozornila, co bude. A fakt jako, Chtěla jsem vám říct, a já říkám, konečně něco, čemu bude rozumět, protože ona není ani sociální pracovnice, ani psychiatr, ani psychiatrická zdravní sestra, říkám, hele, mluvila jsem o Facebooku o nějaký prezentaci, ona je taková jako, ona dělá vlastně nějakou, jako, nějaký umění, jo? tak třeba, třeba jí tohle to nějak natchlo. To toaletní papír, ne? Fakt jsem si ležit, fakt tak jsem tak hrozně bylo. myslela, víš co, co no. mi řekne, a ona začala, ano, prosím vás. Chtěla jsem vám říct, a já už jsem čekala, jako třeba, že konečně něco pochopila z toho, co jsme tam říkali celý den, ne? Nedávejte si ten batoch na zem. Já jsem si všel... byli jsme úplně v jiný místnosti, jo? Ona přicházela zvenku. Nenach, já, nenechávej si ten, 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 ten batoch na zemi. Uh, ono totiž ve chvíli, kdy máte tašku, kde, ve které máte peněženku a peníze, tak když ji máte na zemi, tak vám utíká ta energie peněz. A já jsem řekla, kámo, jako sedm let tady dělám sociální pracovnice, chceš mi říct, že jako nějaký peníze, prostě tady nějakou energii, peníze, to mi asi utíká už fakt hodně dlouho. Jste v představenstvu, paní, vy víte, jaký mám ten plat. To je Stará známá poučka, že při zemi je nejvyšší inflace se batohy na zem nepatří. Já jsem blázen. A jak jsem byla Proto úplně... To studenti vykl... tak chudí, že jo? Protože si mají peněženky v batohu. Ty jo. batohy pokládají na zem. A, Děti jo. na základce. Každý den 8 hodin, ty vole. A mýmina, ti nemají vůbec žádný prachy, protože se po té zemi plazí, plazí. a vysávají ze sebe <laughs> veškerou. Ale je to tak. Finanční energii. Takže uh, doufám, že tohleto vystřihneš jako samostatné video na YouTube a tohleto je přesně jedna z našich finančních rad od knížen. Zavírejte záchod, nejenom, že teda... Vám nebudou utíkat jako mikrohovna, ale zároveň vám nebudou utíkat uh, vlastně energie peněz a své batohy, ve kterých máte peněženky. Takhle tě vám nosí paní, který vám o tom budou něco říkat, jo, aby to nebylo na zemi. Já chtěla bych jenom říct, že jsem to měla na zemi, protože ona svoji tašku zabrala, svojí tašku zabrala celou tu celou tu židli vedle mě. Takže, tak. A právě se směla jako položit na její tašku, protože tím byste znásobili, ba dokonce možná i umocnili tu eh, finanční jako. Eh, výhodu. Možná tu její bych. Si typla. Protože ona tomu rozumí, já tomu nerozumím, takže je dost Je to žen. tak, taky necháváš otevřený, tu je na takže ty už jsi stejně jako marný případ, že jo? <laughs> Divím, že jsem ještě neumřela, jako. Že ještě, nějaký, že ještě, na nějaký hajzl mám, že nebydlím pod mostem, prostě. To, mě opravdu jako překvapilo, tohle teďka.